sobotu 23. dubna se v dopoledních hodinách sešlo v prostřední Lhotě velké množství sportovců. Konal se zde první ročník závodu běh na rozhlednu Veselý vrch. Na fotbalovém hřišti nejdříve proběhla registrace všech běžců. Přítomné poté přivítala organizátorka závodu, paní Libuše Vlachinská. Mě navedl náš pan starosta, protože když se dozvěděl, že trochu běhám, tak za mnou došel, že by chtěl udělat závod pro závod dětí a pro závod dospělých. A děti budou startovat 5 minut po dospělých, aby se nestalo, že nějaké dítě by běželo dospělou trať. Před 10:30 se pak všichni přesunuli k louce pod rozhlednou, kde byl připraven start. Bývalý ministr životního prostředí, pan Miloš Kužvár, následně závod dlouhý přes 5 kilometrů odstartoval. Pět minut po dospělých vyběhli i děti, kteří běželi trasu 1,5 km dlouhou. Kluci, vy jste doběhli první a druhý, je to tak? Jak se vám běželo? Dobře. Jo, a trasa byla dobrá? Jo. A myslíte, že do toho půjdete příští rok znovu? Ano. Jo, tak se budeme těšit. Jsem rozervaný na duši, na těle i na dresu. Dýchat. Poslední výšvih. Hop, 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 hop. No to je krásný. Utíkej za ní, ježiši. V cíli u rozhledny na všechny čekalo osvěžující občerstvení.
Jednou z cen byl i pohár starosty Chotilska pro nejrychlejšího běžce a běžkyni. Tak doufám, že se vám dnešní závod trošku líbil. Nejprve bychom vyhlásili ty nejmenší děti. Děti do 10 let, první místo Malečková Anna Žižkovští Tygři, druhé místo Záhorská Marika Buš Muž Tým, třetí místo Lánská Dominika Mokrsko. Kdybyste děti mohli přijít se, doufám, že tady stačí. Takže dostane pohár pro nejrychlejšího běžce od starosty Chotilska, druhý Kunčochář Karel Teplýšovice a třetí Petrány Radoslav Praha. Thank you.